Na kluzkých silnicích mají problémy hlavně kamiony. V Táboře se bude opravovat Křižíkovo náměstí. Prvoligovým hokejistům začíná play-off. Příjemný podvečer, i dnes vás vítám u zpráv z vašeho regionu. Kluzké silnice a sníh dávají řidičům zabrat. Na řadě míst mají problémy se sjízdností, zejména řidiči kamionů. Mezi nimi byly i dva zapadlé kamiony plně naložené bramborami, které uvízly kousek od dálnice D1 na zasněženém kopci do Koberovic. Však vidíte, jak kolega dopadl, ten dojel až nahoru a dál už nemohl, tak vlastně šlápl na brzdu a ze zabržděný měl až důle. V průběhu dne jsme v kraji Vysočina přijali celkem 29 oznámení o dopravních nehodách. Kromě jedné se všechny dopravní nehody obešly bez zranění. K jednomu zranění došlo dnes ráno kolem 8 hodiny na přivaděči ve směru na Havlíčkův Brod. Řidička osobního vozidla nezvládla řízení, dostala smyk a ocitla se s vozidlem na střeše mimo komunikaci. Při této havárii byla řidička lehce zraněna a byla převezena do Jihlavské nemocnice. Dnes se na zvýšeném počtu dopravních nehod znovu projevil vývoj počasí. Na většině vozovek ležela vrstva sněhu, která byla místy zledovatělá, takže jsme přijali i na 20 oznámení od řidičů, kteří si stěžovali na špatnou sjízdnost vozovek. Za dopoledne došlo v Jihočeském kraji k 13 dopravním nehodám, k nehodám, které byly hlášeny policii. Ve většině je opět příčinou náledí, které je překryto čerstvým sněhem. Je jasné, že většinou je vždy na vině řidič, který nepřizpůsobí rychlost vozidla svým schopnostem a samozřejmě povaze vozovky a klimatickým podmínkám. Slunečnější počasí nás čeká až od poloviny příštího týdne. Pro R1 Jih Mirka Matyjová. Kvůli stavbě nového centra halových sportů v Českých Budějovicích padne k zemi současná sportovní hala ve Stromovce, co se však části sportovců i politiků nelíbí. A proto na její záchranu vznikla tento týden petice. Vedení města zatím o zachování budovy nechtělo příliš diskutovat. Petice tak může být jednou z posledních možností, jak halu zachránit. Současná budova je zhruba v polovině své životnosti a měla by sloužit nejméně dalších 20 let. Opozice zdůrazňuje, že pokud je město schopno finančně zajistit stavbu nové haly, bylo by lepší, aby vznikla jinde. Městem se také nese kritika za to, že výběrové řízení na nový návrh haly je netransparentní. Od 4. března začne obnova Křižíkova náměstí v Táboře. Řidiči si tak složí zkoušku strpělivosti, protože provoz v centru bude omezený. Rekonstrukce Křižíkova náměstí za 34 milionů korun je rozdělena do 7 etap a původně měla začít již před rokem. Výstavba potrvá 150 dnů, tedy do konce července. U každé etapy budou určené objízdné trasy pro autobusovou i osobní dopravu. V projektu je postup výstavby stanovený tak, aby bylo omezení provozu co možná nejmenší. Na řidiče a pěší čekají uzavírky silnic a chodníků v úseku od Křižíkova náměstí, ulice Na Parkánech a místních komunikacích, v ulici Palackého před bankou a před gymnáziem. Dnes za účasti všech tří zástupců z Vysočiny začíná čtvrtfinále play-off první hokejové ligy. Výhodu domácího prostředí dnes využije pouze Třebíč. Horácká Slávia přivítá na svém ledě soupeře z Kadaně, Dukla Jihlava začíná na ledě svého čtvrtfinálového rivala v Ústí nad Labem a Havlíčkobrodské Rebely čeká duel s Mladou Boleslaví. Zápasy začínají v 17:30 a hraje se na 4 vítězství. A to je z dnešních minut regionu vše. Mějte pěkný zbytek dne a zítra nás nezapomeňte opět sledovat. Počasí vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Jak bude zítra? Bylo jasno. Kolik tak asi bude stupňů? -3. Jak silný bude foukat vítr? 2 metry za sekundu. A jaké bude bio? 2. Příjemné cestování vám přeje Prondo, sponzor dopravy. Zcela uzavřena je komunikace 3. třídy mezi obcemi Lomy, Chotěbudice z důvodu opravy mostu. Objízdná trasa vede z obce Chotěbudice do obce Borová, dále vpravo směr obec Lomy. Objízdná trasa je stejná i pro opačný směr. Práce potrvají do 31. července.